Tak, dobrý den, vážení novináři, a taky dobrý den všichni, kteří nás sledujete na našem YouTube kanálu. Já vás vítám na dnešní tiskové konferenci utkání 4. kola Synodligy FC Pasta Zlín, FC Baník Ostrava. Tady mezi námi trenér Radomír Korytář, ve druhé části tiskové konference přijde Francis Nark. A můžeme tedy začít přímo vašimi dotazy na trenéra. Dobrý den. Jestli teda můžu já začít radit o Český rozhlas. Vnímáte to jako zápas o 6 bodů, protože teoreticky se potkávají alespoň tohle předsezónních nějakých vizí 2 a 9 na sesu? Tak o 6 bodů to nevnímám. Vnímám to, že už bychom měli, bodovat naplno. Samozřejmě nic nás nečeká lehkého, protože ten Zlín to má postavené jakoby na organizaci disciplíně a samozřejmě hodně soubojů. Já věřím, že my navážeme na naše výkony, ale samozřejmě musíme být ještě více opatrnější v defenzivě. A takže o 6 bodů to nevnímám, ale vnímám to, že bychom měli být už úspěšní a to dokážeme zvládnout v celém bodovém efektu. Jo. Takže jako tak to vnímám, ale že bych vnímal, že hrajeme, dá se říct, o 6 bodů, to ještě ne. Tam si myslím, že na to jsme jakože na to ještě brzy. Překvapil vás něčím Zlín, vlastně vedl po dvou kolech Kabulku, měl tam dvě výhry, 1-0 na Nováčka, asi hodně na standardní vstup. Je to podle vás náhoda, nebo byl jste překvapený těmi výsledky? Tak euforie, jo. Je to Nováček, postoupili samozřejmě hráči a všichni v tom klubu byli natěšení, došli do toho celou vervou a samozřejmě měli ty soupeře Bohemku, měli Jihlavu. Je to, já říkám, je to mužstvo, které je obrovsky poctivé a mají dobře zažitý vlastně takový disciplinovaný, organizovaný fotbal i mají to postavené vlastně na takovém systému. A takže mi to ani moc jakoby nepřekvapilo a já myslím, že ty silnější soupeři teď ten Zlín bude čekat vys, teď v sobotu, a tam se ukáže, jak oni na tom jsou, jako mají sílu. Máte za sebou, řekněme, tři soupeře, kteří jsou celkem kvalitnější, než ten Zlín a v papírově dva by z nich měli dát jakoby vyložení na špici, ty vás čeká nejenom Zlín, ale potom i Slavia, to znamená zase pro změnu celky, které by měly dát s váma. Teoreticky dole. Tak nám teď začíná, jako dá se říct, sezóna. Samozřejmě ano, Boleslav, Sparta, velmi kvalitní. Samozřejmě tyto utkání bude úplně o něčem jiném, protože už v téhle vlastně proti Zlínu v té hře už musíme tvořit. Jo, musíme se prosadit a samozřejmě opravdu musíme být úspěšní, že nám teď začíná sezóna a teď vlastně ukážeme, jak jsme na tom herně a jak jsme na tom konstruktivní, jo, že já věřím, že tam máme hodně hráčů takových jakoby herních, co mají herní myšlení a že to soupeře dokážeme přehrát herností, ale pořád opakují a musíme si dávat pozor na jejich, jako na jejich důraz v svojí souboji, protože oni to mají na takové ty bojovnosti postavené ta hra, takže jsem na to opravdu zvědavý, no, jak tohle utkání zvládneme komplexně. To znamená, jestli chápu tak slova dobře, teď už si připouštíte, že v těch dvou zápasech, které vás čekají, musíte bodovat, protože pak zazjedete, tuším, na bonus nebo něco takového. Já samozřejmě musíme, já tady to slovíčko jakoby nechci používat, musíme, že jo, jakoby chceme, jo, hráči, nebo celý ten tým chceme bodovat, chceme být úspěšní, protože už toho zklamání bylo dost, že v těch každých utkání jsme vedli a nakonec jsme to nedotáhli do konce, takže hráči jsme na těšení a půjdeme za vítězstvím, jo, samozřejmě sílu soupeře a respektu. Zmínil jste se na tom dnes, že jste těch tři zápasy vedli, že jo, pořád se to rozebíralo, ale přece teďka je se nějaký odstup té bolky. Vyhodnotili jste si to, v čem vlastně to je, že se to nepodařilo ani jednou udržet? Tak my jsme analyzovali, jsme s hráči. Zráči jsme analyzovali vlastně to utkání proti Boleslavi a tam jsme dělali, proč jsme to utkání nezvládli, protože jsme dělali obrovské chyby v naší defenzivě. Vedli jsme 2-0 a potom, když se na to zpětně podíváme, když se podíváme na ty detaily vlastně ty naší hry, takže opravdu jsme dělali hrubé chyby v naší defenzivě a tím pádem jsme ztratili takovou tu pevnost pod nohama a někteří hráči znervozněli a potom to mělo vliv, jakoby vliv na, jakoby na ten výsledek, jo? Takže to vidím tu příčinu, proč jsme s tou Boleslaví nevyhráli. Ty chyby defenzivě,
defenzivu pro ně. No, jo, já ty chybím, že v té defenzivě to se týkalo více obrany, nebo spíš... Jakoby celého týmu, ale obzvlášť ty nedostatky nebo ty chyby se provaly v naší jakoby obrané čtveřici. Jo? Tam nám chyběla taková ta souhra, hodně komunikace a tím pádem naši hráči se nedomluvili, se prostě v té obrané čtveřici nedomluvali a prostě nekomunikovali, nekoučovali se a tím pádem vznikly ty okénka, které soupeř, tak kvalitní soupeř jako Boleslava, ti hráči, co jsou tam, tak to využívali. Jo? A potom, když se tam za vámi nebo za tou naší defenzivu dostanou čtyřikrát, pětkrát, tak věřte tomu, že naši hráči potom zervozní, že až potom z pramení jakoby hodně chyb. Jo? A už zase musím říct, že 2-0 vedete a najednou my z ničeho nic jakoby znervozníme jenom díky tomu, že děláme ty chyby. Jo? A což by se nemělo stávat a pracujeme na tom, aby se to nestávalo. Tak ta uvažuji, jakoby samozřejmě mám hodně variant, jak tohle zlepšit, nebo jak udělat to, aby ta defenzíva opravdu byla, tomu říkám, nepropustná zeď. Já zase tímhle zápasem nechci. Prostě někteří hráči nebo hodně hráčů má prostě moji důvěru a zatím tu důvěru mají a tu šanci pořád budou dostávat. Jo? Samozřejmě pokud tu důvěru a ty výkony nebudou dostatečné, tak potom to musím řešit. Myslíte, že bude to muset ve Zlíně asi už chodit, protože tím moc nemuseli, takže znamená to, že třeba ta sestava by se vzhledem pomohla nějak změnit? Bude tam, předpokládám teda i podle zdravotního stavu, což jako zatím je dobrý, že ale i tak bude tam jedna změna tam určitě bude, která by nám měla podporovat tu ofenzivu. Ne, neřeknu. Neřeknu. Znamená to teda, že když říkáte podporovat ofenzivu, že i s ní jste byl nespokojen, nebo jak si vysvětlí tady tenhle krok, protože zatím jsme se bavili pouze o hrubkách vzadu. Ne, tam je to, že jeden nebo či dva výkony ty jednotlivých hráčů se mi nelíbí. Není to jakoby tenhle zápas to Boleslavy, takže máme, takže by měl dostat příležitost jiný hráč, jo, který doufám, že prokáže svou výkonnost a vlastně tam v tom týmu by měla být konkurence a když to chytne dobře, tak ten hráč prostě vypadne ze sestavy a musí si počkat na svoji šanci. Takže z toho, že jednotliví hráči by měli dostat šanci, ať prokážou svou výkonnost. Tak z toho důvodu, že se mi tam nelíbí, prostě jeden, dva individuální výkony se mi nelíbily a už bych to měl řešit. Už to budu řešit. No. Dá se něco vyčíst z hry, ohledně Zlína z toho, že vlastní trenér nebo páni, které vlastně znáte? Tak já trenéra Páníka jakoby znám a vím, jak on tu hru má postavenou a proto mají 6 bodů, protože mají to na kvalitní defenzivě, mají to na bojovnosti, mají to na dobře propracované taktice, proto nás nečeká nic lehkého ve Zlíně. Jo, takže dá se říct jeho rukopis, samozřejmě každý ten se nějakým způsobem se vyvíjí a pořád čerpá ty moderní trendy, ale Bob si myslím, teda pan Páník si myslím, že dovedu, jeho práci znám, takže dovedu to nějak, tu jeho hru číst. Když se znáte, dá se o vás mluvit, že jste kamarádi, nebo tak hluboké to až ne? Tak vycházíme spolu dobře, já jsem tady s Bobem byl 4 roky, 4-5 let, my tady byli spolu, dělal mi vlastně takovou, dá se říct, mentora, jo, protože já jsem začínal s trénováním, takže jako ten paní mi obrovský pomoh, protože mi učil trénovat a vlastně díky němu jsem už trenérsky jakoby dál, protože hodnotil, pomáhal mi, radil mi, takže ty herní situace jsem dovedl o mnohem dříve odstranit, než kdybych třeba na tom přišel sám, protože měl jsem mentora, jo, takže ten vztah máme jako spolu jakoby dobrý. Takže dá se o tom mluvit, že to je i zápas, řekněme, žáka s učitelem? Ano, určitě. A je to i motivace porazit svého učitele? Určitě, samozřejmě, jako já mám respekt k soupeři, protože vím, že opravdu to bude velmi těžký a
a samozřejmě chci dokázat, že chci porazit nejenom Zlín, ale i jakoby trenéra Páníka, že jo. Takže bylo by to pěkné, kdyby učitel porazil. Teda, kdyby žák porazil učitel, bylo by to pěkné. No ne, tak s Bobem, jakoby, nevím, půl roku zpět, a to jenom, když jsme třeba byli v Praze, tak jsme se na nějakém semináři, tak jsme se potkali. Jo, v tu dobu, myslím ještě, že nevím, jestli trénoval Zlín, že tam byl ještě pan trenér Pulpík. Teď poslední dobou ne, nemluvili jsme spolu. V čem jsou silné stránky pana Páníka, když ho teda znáte? Protože předpokládám, že tohle může být situace, kdy ten žák může mít trošku výhodu nad tím učitelem. Jo, ten mu odkryje svoje karty, naučí ho know-how, pak se jejich cesty rozejdou, mezi tím ten žák se čistě teoreticky nějak vyvíjí už po vlastním. Defenzíva, taktika. Nekompromisní taktika, nekompromisní defenzíva. Tam, jakmile jejich hráč, jakoby toho Zlína, jdeme tomu, se posune, jdeme tomu o metr doprava nebo doleva, aniž by tam neměl co dělat, tak pan Páník na to okamžitě reaguje a je hodně jakoby přísnej a dokáže s tím hráčem zamést. Ještě mě bude zajímat jedna věc, protože já jsem viděl na zápasy Zlína v téhle sezóně. Co si myslíte o té útočné dvojici, ten Poznar a ještě tam mají toho kapitána? Železník. Už tu jejich hru máme analyzovanou. Vím, že pokud se dostanou do... nebudu říkat. Jsou silní, jako samozřejmě jsou silní v soubojoví, jsou v pokutovém území. Soupeře jsou silní, taky jsou rostlí, dovedou vyhrávat souboje a jsou nebezpeční, jak říkám, v pokutovém území soupeře, takže na to si na ně si musíme dávat pozor. Další dotaz na trenéra? Pokud ne, tak děkuji. Za účast na fyskou. Já vám děkuji. A poprosím Francis Senára a Davida Bávu, který bude tlumočit. Takže můžete se ptát. První asi zásadní věc, ten si jsem dodal poslední zápas z důvodu nějakého zdravotního problému, jak se momentálně cítí. Jasně. Last game, yeah, you didn't play the whole game. No, I got some injury, so how do you feel now? I still feel the pain, but I hope that Saturday will be okay with the winning game. So. Okay. Chcete více nálaz, nebo mluvím? Mluvím louder. Okay, tak cítí ještě bolest, ale říkal, že v sobotu bude naprosto v pořádku. Limituje ho nějak na bolest případně? No, with the pain. Is there something that we can do with the pain? Something limiting? No, I don't have anything. On říkal, že jako, tak limituje samozřejmě, že jo, tak limituje. A rádím na to, jestli si myslíš, že je schopný odehrát třeba celý zápas. Aha, jasně. Ask him if you think you can play whole game on Saturday. Or the pain will be so hard. No, I can't say anything, I'm just hoping during the game, we'll be okay and play all. Okay. Nemůže posoudit sám, neví, jak se bude cítit v sobotu, ale doufám, že v sobotu bude okay a odehraje to co nejvíc. Ještě to teda otočím trošičku, trénuje tím pádem bez omezení naplno, zvládá všechno v pořádku. Okay, so we train 100%? Yeah, 100%, but sometimes I feel the pain, but I still train. I don't even complain to the coaches or anyone. I just want to be fit and play the game. So. Okay. Trénuje 100%, nechce se vymlouvat na bolest, tak trénuje s klukama na 100%. Takže nebyl žádnou bolest, nebo potom zápase? Trénuje kouzření a paru. Jak je spokojený osobně s tím, co tam byl sezóně? No, I was satisfied with the start of season. Yourself? For myself, I can't say anything. I'm under the coach, so if the coach will say, Francis, you are doing well. So far, for the three games, the coach said, he like I perform, and I said, oh, okay, I'll keep on performing like that. So I hope everything will go all right for me so that I'll do my best. Okay.
But how you are satisfied with yourself? Well, for me, I'm not. I think I'm doing well, and I have to continue. Okay. Spokojený, já sám se samou, že jo. Myslím si, že dělá dobré služby pro klub a se pokračovat v té práci, kterou dává týmu. Myslíš si osobně, že už třeba vyhrál do pozice toho střelce, kterého Baník potřebuje jako skůl, protože předchozí trenéři třeba v minulé sezóně říkali, že jo, fajn, talent má, ok, ale ještě je tam určitá dávka mladické nerozvážnosti při řešení klíčových situací. Yes, yeah. Do you think you finally grow up in score? Because in last season, coaches said, okay, a talent, but you can't score too much goals. So do you think you already grow up to be a good scorer? I hope so, but I'm working on it. I'm sometimes even Lionel Messi and Cristiano Ronaldo, they miss some chances. So. In a game, if I miss, I'll just continue to improve that. I want to score, So I'm improving on my scoring. Jasně, tak doufám v to, že se konečně vyrostu do toho střelce. Ale Macha na to tvrdí, aby byl ještě lepší, že? To je logické. Že neznamená to, že splnil teďka těmi dvěmi góly svůj limit, že v každé sezóně zatím dal dva góly? Does it mean that we finished scoring goals? Because in every season you scored only two goals per season. So does it mean you finish with good goals or continue? To continue. Slyšel jste, že bude pokračovat. Doufejme už sobotu. Děláme dobře to horko? Třeba se cítí jako doma. Dobrá otázka. You know, now it's hot weather, so is it okay for you? If you feel pressure when the score is hot. Oh, it's okay. If you feel like home, you know? Yeah, I feel like Ghana. Jo, ale dělám to dobře. Cítí se konečně jako doma. Jsou spoluhráči, když jsou nemáš paní, že mu to vyhovuje, ale se třeba podí nebo jak to vnímají, že oni se slouží a užívá. A já slouží. How about all the teammates, how they think, you know, because when it's hot, we are afraid, we are 100%. And for them, they complain, some of them who are training, they said, it's too hot. So. Jasně. No, tak samozřejmě spoluhráčům, že jo. Spoluhráči, nechci říct, že se vymlouvají, ale dělají to problém. To asi každému, že když je horko, tak spoluhráči říkají, je moc horko. Když to Francis jako je jako ryba ve vodě. Ještě mě napadla jedna věc, možná spíš otázka, na které relativně si to určitě budeme muset odpovědět. Vzhledem tomu horku, měli třeba nějaké upravené tréninky, posunuté třeba časy do většího, brzšího rána, nebo spíš naopak později večer, jestli tam byla nějaká změna třeba oproti tomu obvyklému režimu. Jasně. You know, usually you train some trainings, but when it's hot weather, you change the plan of the trainings, when it's hot weather. Yeah, when it's hot sometimes. You have to train extra because maybe in here the hot is not like Ghana. In Ghana maybe it's hot, but there is winds, and here maybe you can't find that wind. So but when you change the time of trainings because of hot weather. Yeah, only once. Only this week we have trained the Tuesday twice, and the second one because of the weather the players complain of training that, and they've been around 5 o'clock. Změnili to jednou v úterý, kdy trénovali později díky horku. Ale odjeli si vlastně session. Jsem tam možná, že to, když se hraje v takovém vedru, že ten, když se trénuje, se hraje, ten si chtěl jako výhodu, protože soupeři v tom klimatu, které by mohlo vyhodovat, že ten člověk je velice rychle vyštavený v takovém vedru, a on by mohl, že ví, že to tak třeba, nebo si to cítí, nebo si to nepracuje. You know the other teams when it's so hot, you know, they start to feel tired very shortly. So do you think when you are from Ghana, you know there is hot weather. So do you think you have some like the same? You know if you just feel something better, you know that you play in hot, so they don't play too much, you know.
Yeah, for sure. So sometimes with the weather is hot, sometimes we see the white people, they normally don't play in that weather, so we see them. Even when we run with them one or two and they'll be tired. Yeah. So it's maybe an advantage for me to use on that one. Yeah, to je to struggle. Jo, říkáš, že samozřejmě výhoda to je, protože Běloši obecně nebo Češi obecně tomu horku bývají dříve unavení, než to on jako sám osobně vydrží díl. Když je zraněný, tak vydrží 60 minut. Co si myslíš, jestli mu do sestavy nové sezóny pomohla změna trenéra nebo odchod Milana Baruše? To je otázka. No, we established the first 11. What do you think it was because Milan Baruš left or the coach came? Well, for that one, maybe Milan Baruš will be here, and if this coach said no, he's not going to use Milan Baruš and he prefer to use me, he'll use me. But for me, I think because of the new coach who came, that's how I have the opportunity to play. Díky, myslím si, že díky trenérovi, který přišel, který ho zná další dobu už vlastně z juniorky, když Francis přicházel, tak ho takhle vyrobí juniorce chvíli, takže myslím si, že mu pomohlo do první 11. jmenování nového kouče víc než odchod Milana. Vám se na ten gól, nebo se oba góly, co dělá do Boleslavy, ono je to všechno vidět na zkušenou internetu, jestli mě nějak ohlasy z domů, jestli někdo viděl z jeho rodiny cázle, protože na to první bylo vlastně důchodný, jestli jsem prostě nějaký prostě tak ohlasy. Nějaký feedback asi. You know, when you score two goals, somebody from home saw the game and, you know, did you get some feedback from them when they watch the game or close? After the game, all of them were texting the message. I've did one nice goals and I said, okay, thanks. So I have to focus and keep on working so that I improve more than the one that they have saw. Feedback jsem mu donesl z Ghany, protože oni jsou celkem sledovaní vlastně, že když se koukáte na ghanské webové stránky, tak tam každý píše, v každém zápase hráli tolik a tolik minut, skorovali to a to a spoustu lidí v Ghaně si kouká na videa, ať už na YouTube nebo si pustí nějaké záznamy. Takže sledovali to, feedback mu dali a spíš ho podpořili, aby v tom pokračoval. Dá mi ještě jedna věc, ona svým nezvítě nebo žena. A nemyslím jenom jako by fotbalově. Když náhodou se dostane do téhle zkušenosti, že jede někam vůbec poprvé v životě, zajímá se třeba před tím zápasem, jak je to daleko, co je sezóně z toho, co ho čeká, nebo vůbec neřeší a prostě se do autobusu. To bych mohl odpovědět za něho. Jak byla se do autobusu, tak za mě spí, takže vůbec neřeší kavě. Když byla srdce, tak se vyhlá, že to je. Ale přece jen si třeba si zjistil něco o soupeři, který je nový v televize, že to je ještě nezná za to působení, nebo jestli se ví o tom, co je to zase. Se spokojí jenom s tím, co mu řekne trenér, co mu ukážou na videu před tím zápasem. So, do you check your opponent yourself, or you just okay, when the coach say you have to play like this, or you try to find out your information, your own? For me, after every game, the team that we are going to play with, I watch their game, so I watch their game against Sparta, and I've learned a lot from them. And I just watch how they defend and how I have to play with them. So I'm doing my own, and before tomorrow, I hope the coach also will let us do the team one. So. Jasně. Říkal, že pokaždé, když hraju proti nějakému soupeři, tak vždycky se koukne na nějaký online přenos toho soupeře, proti kterému bude hrát, a kouká se na posouvání obrany a kouká se sám, jak by mohl to obranu překonat. A taky doufá, že jim trenér na videu ukáže ty nejlepší věci, jak je porazit. Zeptám se, protože ten kasi se vyklící byl dobře aktuál, jestli vůbec on, který samozřejmě nemá ani živý vztah, historii Vaťku, a možná už nějakou dobu je, jestli to řešil,
tím Bazelu, jestli to něco taky byla taková, jestli to, aby se vcítil do těch fanoušků, pro které to je příběh, nebo jestli v podstatě jedno, aby se hrajo. Jasně, ale no, what do you feel when we change the stadium? Do you feel something that we lose in Basel and we go into a new Croatia stadium? Or we just didn't care about it? For me, I think if we play here, it's better. Even after the game, we say ourselves, okay, saying we miss Basel, and maybe for me also, because here is bigger. This field is bigger, and Podgorica is small, so I think when the field is big, I have the chance to run, and this place is too small. Na vaši otázku odpověď bych žil se do fanoušku, samozřejmě. Rád bych hrál tady, protože sám říká, že tady se mu to zdá větší a díky většímu prostoru může daleko lépe hrát, protože může víc chodit do prostoru. Ale žil se do toho, jim to samozřejmě ví to, že se Basel je prostě. How do you feel in the Kojice? Well, for me, I feel normal when I feel normal. Normal, ne? But in the atmosphere, here is better than Vítkovice. Jo, říkal, že tady je lepší atmosféra než ve Vítkovicích, ale ve Vítkovicích jsem hra normálně, jo. Možná jedna taková stará otázka, nevím, jak ho z vás, když říkal, že tady se mi to zdá větší, rozměrově je to příště úplně stejné. Asi 105x68 metrů, ten daný rozměr, jakoby ty plochy samotné, samozřejmě ten prostor a orientace v něm je jako jiná. Tak, jsi zvykl v Ostravě, už nějakou dobu žije, jsi už se tak adaptoval. Jsi už se adaptoval prostě života na všechno. Budeš to pořádno to příště hodně cizí třeba? Jasně. Třeba by ty jenom tady jenom třeba, nebo ještě takový nebo if you add up to that, nebo třeba, nebo if you still missing something, and then you feel the wrong. No, I just for my family, I'm okay. To byla odpověď, kterou vám nemůžu přeložit, protože mi na to neodpověděl, ale adaptoval se to dobře, vlastně teďka pracujeme na tom, aby jsme dorazili přítelkyni, aby se cítila naprosto jako doma. Takže samozřejmě mu chybí veganské jídlo, veganské slunce, veganské moře, jo, to ano, ale jinak si to naprosto zvyknu. Ještě mi napadá možná jedna otázka na dokreslení, bývá dýchání ještě teplej, než třeba je teď tady momentálně. Ano, jo, strašně moc. O dost víc. Tam je šílené dusno. Tam je to, jak by vás někdo trefil mokrým učínkem, co se týče, když vystoupíte z letadla. Tak pokud nejsou žádné naši dotazy, tak děkuji Francisovi za účast na tiskové konferenci, stejně jako vám všem a přeju pěkný zbytek dne.